Čauka lidi, tady jste 08 a budu teďka natáčet hacknuté Clash of Clans, jo. To stáhnu možná, udělám nějaký speciál za odběratele, ale to až za odběratele, jo. Jak vidíte, všechno to stojí 1, víte to na max, jo, a pak vám ještě ukážu shop, to je velmi propracovaný hack, ale toho si nevšímejte té blbosti. Tady dívejte, jo, Golem, třeba si tu postavím Golem Kinga, jo, boom, jo, Max level 5, nechápu proč, divný, jo, tak vidíte, Golem King, jo, teď vám ukážu atak, jo, vidíte tolik trupů, dáme si nějakou těžší vesnici, to je celkem těžké, dobrá, ani nevím, co máme, no tak třeba nevím, dragony tu dáme, jo. A nebo... Dragony. Hej, co se děláš, Master Saint? Zkus to dát to, jak se tomu říká? Velký? Skeltona. Skeleton, Jinak no, je tady i novinka, že tady máte skeltony, nebo tuhle blbost. nebo takovou blbost, to je na A dívejte, odlákání, jo. a A tady dívejte. máte i skeltony. Ale jinak, zase mi, že jeden z těch minionů je lava pap. Aha, Ano, tady máte lava lava papy. A pak tam máte i minery, kteří jsou pořád v podzemí a jenom u nějaké té dané věci vlezou, takže jsou hodně dobří. Ne, to dělají normální minery. Jo. Prostě akorát, že tam máte pak miny, které jsou pořádně vysoko. Jestli budu útočit na tyhle lidi, tak se dost rychle našlubu, jako takový base, jo, mortal na max, to jo, mě nikdo nedá. Trapný všecko. Tady je inferno. Hele, konečně nějaký, dívejte, Lava Hound King, vidíte. Hej, dívejte. A to ještě nějakého toho. A to dám z balónami. Balon pop, hej, balon pop. Pam. Jo, jak vidíte, je to strašně sranda. Jo, ten, kdo to chce. Jo, někdo říká, že je to blbozné, je to jenom na vyblbnutí. Ti, co nechápou pojmu, nechápou pojem hack, tak ať se poučí. Pojem hack je prostě, že tam budeš mít třeba nekonečno, nebo prostě něco takového. A prostě třeba, že se prostě v tom vyblbneš té hře, jako. Tak si to jinak představuji, jo, tohle video nebudu upravovat nějak, tak si třeba zahrajem poslední kolo. Jo. Už? Tak ještě Ne, poslední kolo, jakože ne poslední kolo, ale jakože poslední kolo v tom, nech to ty Master Sainte. Proč? A proč? Že mi lidi rozumíte. Jo, pište do komentu, jestli se vám líbilo moje minulé video z In the Dead. Jo, budu chtít hodně natáčet třeba za 1-2 videjka, možná když budu mít hodně času, tak možná natočím pár set videí, třeba 5 někdy, jo. Ale prosím, prostě lajkujte ty videa, dávejte odběry. A dislikey. Budu se ve videí... Poslouchejte mě, dávejte tam dislikey, on to miluje prostě. On se v těch dislikecích topí přijde. Co ještě YouTube button za dislike, kamo. Jako. Tohle je lepší než Justin Bieber, baby. Jo, tady dáme dragony, baby. Baby, healerka, dělej healerko. Se z tebe zblázní. Jo, dívejte, tady healerka healuje, tu máte peku, tu máte miner, který je v podzemí, a tu miner, který je nahoře. Tu máte bomber, tu máte, aha. No, tak vidíte, to jsem všechno využil. Tady, abych si vytunil bejsku, dobrá, já vám ukážu ještě tady v definzích, třeba co tu je, třeba elektro, dívejte, takže je tu Jonev Tower, jo, tak si ji ukážem. Jo, a je tam úplně nejlepší, je prostě Pekka Tower. A nebo Dimitri Tower. Ve svých videích se budu snažit být moc prostý. A jestli Master Saint bude, že vypálíš. Ach jo.
sebou. Ne, jedeme dále, jakože jo, tady vám ukážu všechny aktivní taurky, jo, takže třeba takhle. Jo, tam máte, jo, dívejte, skeleton, nějaká ta skeleton taurka, pak vám to všechno ukážu zblízky. A dívejte, ještě tady něco, třeba villager tower, to nevím, jo, ale mi nechci. Tak, jo, ježiši. No. League of Legends, to je pecka. Sakra, nedělej tady mi reklamu na Mišu. A ty přestaň dělat reklamu na Let's Go tam nahoře. To nejde, já se musím stát. Jo, jinak udělám sérii z GTA San Andreas, kdy vidíte, jo. Pokud mi to pojede samozřejmě, ty reklamy to normálně, já to zacenzuruju prostě. Tak to udělej svoje logo nějaké na tebe. Upravit to. Já se tam udělám svoje logo. Jaké máš logo? Ty, já nevím. Velké D. Já si udělám logo. Já si slibuju, že udělám logo. Tak to tady budeme dělat. Bude to... Bych se rád uživil jako komentátor. I když u takovýchhle videí moc nechci být. Jo, no tak ale. Je prostě od malička. Mě prostě baví mluvit. Prostě. Sám se sebou? Jo. Bo jsem neměl jak natáčet na YouTube. Bo jsem měl tak blbý mobil, že to ani svět neviděl, věřte mi. A teď máš ještě horší. Drž tu hubu. Promiňte, ale... Máš Image 4.1 a novinka je 8. A to prostě nechci aktualizovat. Bo tvůj mobil nemůže. Drž tu hubu. Tak možná bude lepší už. Ještě jedno slovo zaběr. Jo, vidíte. Jo, a to jsem vám neukázal ještě to nejlepší, lidi. Jo. No! Víte, jo, tak si uděláme toto, žum. Jo, žum. A dívejte, vy si tu normálně, když bych si postavil jeden prostě... Sorry, díval jsem se na jednoho velmi prostého youtubera z Židana a to ví. Je to Agrelus. Kurva, to byla soutěž. Sakra, už nemůžu trainit. Co jsem vyhrál? Nic. Army. Sakra. Army. Heroes. Heroes. Kurva, ne toho. Skurva. Ne. Toho. Já ti Já ti? To je dobrá ozvěna. lidi. To není ozvěna, on opakuje. Lidi, to není ozvěna, on opakuje. Mám opakovat. Ty. Drž tu. Mám tu nějakého kinga? Ne, mi se ne, někdy jinak ti kingové se celkem lagují v betle. Takže někdy ho nemáte, rád bych vám to ukázal, ale nejde to. Já mám baby, nevím, co znamená, když mají tu energii. A já tu dám peku. Peka, další peka. Já tu dám 1000 pek. A zkusím vyplýtvat všechny peky. Jo, vlastně to jde takhle. Všechny peky, jaké peky? Legendary peky? Počkat. Klik to install. Proti složíme video na Clash of Clans GTA San Andreas, sakra. Já nevím, ale toto lidi bude pro video všecko, takže čau.